Magic Box uvádí Stoletý stařík, který vylezl z okna a zmizel. Ten, kdo pro mě v životě znamená úplně nejvíc. Je tadyhle Molotov. No jo. Jdi. Běž ven, ale skákej. Bude ti pěkná zima, jestli tady budeš takhle stát a čekat. Běž. Za hodinu bude jídlo, tak si zamňoukej. Molotové, pojď už domů. Ty nechceš jíst? Honem. Molotové. Ale ne. Ne, ne, ne. Ne, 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 ne. Ne, to ne. Svině. Ty svině. Počkej. Ty liško skurvená. Jen počkej. Teď se nažereš naposled. To bude zákusek, ty. Hajzle jeden. Tak jsem si pěkně prorazil cestu až do domova důchodců. 61. Jak to jde? 62. No, teď jsem to spletla. Kolik jich je v balíčku? Píšou tu, že v balíčku je jich 10. Tomu se nedá Nesedí věřit. To. Ne, musím začít od začátku. Už se chystejte, ale pospěš. Musím začít od začátku. Počítám jo. Od začátku. Znova od začátku. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Věří, Alane. Kde je ten dědek? Alane, není tu. Tam se zas poděl. Alane.
Jede... No, jede to... Dá se odsud někam odjet? Kam chcete jet? No to jsem neříkal. Jede odsud nějaký dopravní prostředek. A kdy? No to... Kdykoliv. Jezdí tady něco. Je to jedno. Někam odsud pryč. Autobus do Strängnäs odjíždí za 3 minuty. Do Strängnäs? 322. Pojedete? Jo. No? Bude to stačit. Ne, to nestačí. Za tohle dojedete možná do Biringe, třeba. A co je Biringe? Celkem prd. Aha, tak to jednou do Biringe. Jo. A bylo vám už 65? Jo. Co prosím? Jo, bylo. Podívám se. Prosím. Díky. Hele, podrž mi ten kufr a nepouštěj ho. Ale já už musím... A drž hubu. Jistě. Ten stoletý dědek se odtud snad musel vypařit. Ve sklepě byla tma a navíc tam bylo zamčeno. Tady dole se schovat nemohl. Musíme zavolat policii. Uděláš to, nebo to mám udělat já? Budeme jí muset zavolat. Spousta lidí na mě pořád křičela. Od přednostu stanice po diktátory. Kurva, kde seš ty, dětku? Kde? Alane! Serčo! Alane! První, kdo nade mnou ječel, byla moje matka. Teda nepamatuju si, jak křičela, ale určitě křičela. Já jsem asi taky křičel. To novorozenci dělají, když poprvé vylezou na svět. Táta na mě za stolik křičet nestihl. Obvinujete. Carlsone, rouhal jste se! Tím, že jsem předváděl kondomy, které můžou vyřešit hlad a bídu, tomu vy říkáte rouhání, ano? Co? Když vy jste je předváděl na den dětí uprostřed náměstí v Malmskepingu, pak je to rouhání! Mám těch vašich řečí dost! A jde se! Nechte mi! Bylo mi teprve 9, když jsem ho viděl naposledy. Nedá se tady žít, já pojedu do Ruska, tam mě utlačovat nebudou! Co to melete, člověče? Otec vyhlásil vlastní republiku o rozloze 15 metrů čtverečních uprostřed Moskvy. Rouhání tohle vyřeší hlad a bídu. S tímhle žena neotěhotní a přesto se můžete milovat. Ne, žádné děti, nic, žádné děti, je to fantastické. Tam si otec mohl dělat, co chtěl. Na to nemáte právo, tohle je moje, slyšíte tohle? Než ho Rusové sebrali. Mě tohle vyřeší bídu a hlad. Můžu říct poslední větu? Karlsonová. Zpráva o otcově smrti přišla jednoho slunečného dne. V ten samý den jsem zjistil, jaká zábava je vyhazovat věci do vzduchu. Všechno, co zbylo po otci, se vešlo do krabice. Matka dostala barevné vajíčko, které vyrobil nějaký Fabe. Já jsem dostal takovou tu ruskou panenku, matriošku a fotoaparát. Byly to moc pěkné dárky. Matka to barevné vajíčko vyměnila u obchodníka Gustafsona. Ukázalo se, že udělal dobrý obchod. To obchodníci obvykle dělají. Po otcově smrti matka 2 roky pořád kašlala, než taky odešla do údajného nebe, kde už možná byl i můj otec. Tehdy jsem si začal dělat trochu starosti o budoucnost, ale tak to asi je, když děti zůstanou bez rodičů. Co budu dělat? Mluvíš jako tvůj otec.
Ten pořád jenom přemýšlel. A vidíš, jak dopad. Za přemýšlení nic nedostaneš. Jediná věc je jistá, že všechno je tak, jak to je. A bude tak, jak bude. To byla matčina poslední slova. Pak jsem se o sebe musel starat sám. Haló? Pane? Co? Zapomněl jste kufr? Aha, kufr. Děkuju. Tady nic nejezdí. Je mimo provoz. Co? Co jste říkal? Že tady nic nejezdí. Stanice je mimo provoz. A jo, to vidím, nejsem včerejší. Tak co tu děláte? Zastavil tu přece autobus. Aha, ale kam se kradete? Kam jdu? A ne, já... To se ještě uvidí. Už se dlouho touláte? Já se toulám. Máte s sebou pořádně velký kufr. Ne, ten kufr, ten není můj, víte? Jenom jede se mnou. Takže starý zloděj. No. Máte hlad? No, to ani ne. Mám spíš žízeň. Nějak to vyřešíme. No, tak jo. Pojďte za mnou. A kde to najdeš? Já tu totiž často tak běhám. Tak to je mi uprdele. Znám to tady fakt docela hele, dobře. Hele, víš vůbec, kam vlastně jedeš, kurva? Ano, já to tady dobře znám. To máš teda, kurva, štěstí. Co? Co to děláš? Máš problém? Co? Došel nám benzín. Máš, kurva, kanistr? Ne? Biringe je jenom jeden dům. Je hnědý, trochu žlutý. Ty srabe! Možná přece kam si myslíš, že běžíš? Nemohl třeba někde zabludit? Ne, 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 ten to má v hlavě naprosto v pořádku. Tomu dědkovi to myslí úplně normálně. Jak se jenom člověk může ztratit ze svý vlastní oslavy? Ne. Dala jsem si s tím takový práce, všechny jsem pozvala a on si zmizí. No, jo. Koupili jsme mu dorty, aspoň pro 40 lidí. Objednali jsme ho speciálně pro něj, protože má rád marcipán. Jinak tady jíme dorty se šlehačkou. Marcipán se jim lepí na zuby. Co s tím budeme dělat? Stojím tam s velkým dortem a kolem mě staříci, co nejedí marcipán. No jo. Jo, sachr bych dovedla spořádat i sama, ale co mám dělat s tímhle? No, ne, zavolejte mi, jestli se vrátí. Tyhle případy se většinou velmi rychle vyřeší. To snad vyskočil z okna, bylo otevřené, když jsme mu ráno zpívali. Bylo určitě otevřené. Bylo otevřené? Aha. Já tu toho moc nevymyslím. No, je to docela možné. To se určitě brzy vyřeší. To se vyřeší. Já si to teda nemyslím. Tvoj tajb, domov důchodců. Napsali mi, že tam mám na podzim nastoupit. Kročil jsem tam jenom jednou, tuhle. Jo, jasně. Když se tam vešli čtyři, zvládnu i pátou. Dali mi prachy za to, že jsem hrál těm staříkům na harmoniku. Seděli tam jak slepice na řadě. Ty hraješ na harmoniku? No jasně. Chudáci, takhle tam sedět. To je lepší, sedět v base. Tak všechno nejlepší. Málem bych zapomněl. Tak hop tam toho panáka. Měl jsi nějakou babu? Neměl, vlastně ne, nikdy. Jak se ti podařilo se jim vyhnout? Čůrat se tady chodí ven. Musím si udělat místo na další rundu. Už to tlačí.
Dobře, že už jsme to všechno snědli. Ještě bude zákusek. Jo, hned jsem tam. Dobře. Haló, je tam někdo? Kdo je tam? Kde je ten dědek s kufrem? Máme zavřeno. Jak máte zavřeno? No, nádraží je zavřené, vlaky už tady nejezdí. Kde je ten zasraný dědek a můj kufr? Já tu bydlím sám, tady nikdo není. Myslíš, že jsem debil? Ne, kdo tu kurva seděl? Au! Dětku skurvena! Nech mě být! Kde je kufr? Kde sakra je? Já nic. Au! O tom kufru nic nevím. Tak ty nevíš? Nevím. Kde je kufr? Zabiju tě! Nezabiješ! Kde je kurva ten kufr? Nevím, au! Au, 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 au! Tak co, hodíme si korunou? Ne, prosím, ne. Uvidím, jestli tě nechám naživu. Nech to, prosím tě, nech mě na pokoji. Máš štěstí, že nemám žádný drobný. Tam na chodbě je miska na drobáky. Na chodbě? Seš debil, nebo co, ty dětku jeden? Sakra, tak to byla trefa. Myslíš, jak jsi mluvil o tom zákusku, jak to vypadá? Musíme ho někam zavřít. A proč? Než se probudí. Jestli vůbec. Teda musím ti říct, že jsem už trochu zvědavej, co vlastně je v tom kufru. A je to. Hned. Jo. No, jasně. Co se s tím pádat? Tak to jsem si ještě nalil. To je dobře. Trochu víc, ale co? Kdo by se zdržoval nějakým kódem, ne? Chceš ještě nalít? A sakra, to je teda... Jo, to je teda slušná hotovost. Nedivím se, že ten kluk byl tak nevrlej. Otevři do prdele, slyšíš? Dětku, kurva, slyšíš? Pust mě ven! Chci ten kufr, slyšíš? Uklidni se! Jdi do prdele! Co to je? Dětku! Co to tam je? Pustil jsem mu tam jenom chlazení. Vezmu si ten kufr a vypadnu. Už tě nebudu mlátit, slibuju ti to. To se to slibuje, když jste pod zámkem nebo v pořádný brindě. Život je, jaké je. A všechno stejně bude tak, jak to má být. A to měl brzy poznat i obchodník Gustafsson. Počkej, Bibi. A brzo se vrať. Dobře si naplánoval tu svoji eskapádu. Vybral si krásný den, sluníčko a ideální kopeček na čůrací pauzu. A stejně mu to nevyšlo, protože já si ten kopeček vybral pro zkušební výbuch. Moc pěkně ječela. To asi milenky dělají, když jim hlava obchodníka bouchne o kapotu. Výbuch se mi moc povedl, ale znamenal pro mě vstupenku do blázince. Tady. To je tvůj pokoj a opovaž se zloby. Po několika letech pod zámkem jsem nakonec skončil u rasového biologa profesora Lundborga. Nechte toho. Nevíte, jestli nemáte v rodině černošskou krev? Ne, to řekl bych, že ne.
To mi nesedí. Máte černošské rozměry, jste násilnický, ale máte světlou kůži. Ale jestli máte nějakého černocha, rád bych se s ním potkal. Váš otec byl revolucionář. On byl trochu zvláštní. Zdá se, že jablko nepadlo daleko od stromu. Dám přednost jistotě před nejistotou. A doktor Lundborg se o to postaral. Postaral se o to, aby se moje geny dál nešířily. Pane doktore, pacient je připraven. Ano. Tak to rasoví biologové dělají. Trošku víc ho obvažte. Neměl úplně jistou ruku, ale operace se mu snad podařila. 49 milionů 800 tisíc. A tady je poslední. 49 milionů 900 tisíc. A tady. 50 milionů. Ty teda umíš počítat. Přečurali jsme. Už jsi mu dovolal? Nefunguje mu asi telefon, sviní jedný zasraný. Tak se snaž! Nadával na to celý týden. Pošli mu SMSku, vymysli něco sám. Co měl vlastně udělat? Něco vyzvednout. A co? Kufr. Kufr? Jo, kufr, snad víš, co je kufr, ne, kýble? Taková přenosná věc na věci, kurva, slyšel jsi už o tom někdy, ne? To nemohl vyzvednout ten kufr sám? A myslíš, že tohle je vstupenka do zábavního parku? Jo, já jsem zapomněl na náramek. Ale já, kurva, nezapomněl. Dovoláš rou? Já to vezmu. Já to vyřídím. Ty drž hubu. Je to šroub? Ty drž hubu. Halo, tady Štika. Jo, ahoj, Štiko. Ahoj. Jak to jde? Dobře, parádně. Kolik je u vás? Tady už máme večer. Vyser se teď na hodiny. Měl jsi mi zavolat mnohem dřív. Proč jsi to neudělal? Vím to, ale... Měl jsem trochu problémy s baterkou v mobilu. Poslouchej. Jo, snažil jsem se. Uklidni se. Něco tam mumláš a žvaníš, nerozumím ani slovo. Dej telefon někomu, s kým si můžu normálně promluvit. Jasně, nabíječka na mobil. Jo, počkej, normálně promluvit. Dám telefon, dám ho Caracas. Ano, dej jí ten telefon. Počkej, vydrž. Caracas, děvko, telefon. Pojď sem. Kdo to volá? Šš. Pime, jak se máš? Na to se vykašli. Máte mi prachy? Máme je. Co říkáš? Jeden z mých kluků ty prachy má, takže je vlastně máme my. Není problém. Caracas, seš tam? Haló? Haló. Prachy máš Roub. Dobře, takže je máte. Je v pořádku? Ještě nedorazil, ale bude to už brzo. Bez obav. Můj kurýr to musí zítra dostat. Jinak jste mrtví. Chtěl jsem po tobě jen, abys mu řekla, že ty prachy máme. To je snad tak těžký. Jeden blbější než druhej. Pojedeš do Mount Kepingu a nabereš toho idiota. A tohle myslím vážně. Kafe? Jo, dík. Aspirin? Jo. Vyspal ses dobře? Ale jo. Nedělal tam ráno bordel? Ne, byl jako myška. Minus 20. A sakra! No do prdele. Co jsem to užil? Co? A sakra! Jak jsem mohl zapomenout vypnout chlazení? Aha, no jo. Neboj, to bude dobrý. Za lítost si nic nekoupíš, pokud teda nemáš stroj času. Ne, nikdy jsem nelitoval, že jsem něco udělal. Nikdy jsem nelitoval ty svý hrozný operace. Naopak byla to výhra.
Kdyby mi potom tak nestuhly nohy, nikdy bych si neudělal přestávku u zbrojovky. A nikdy bych tam nedostal místo. Dal tady kanón. Odléváme tady hlavu. Chybí nám dělí. Můžete tady pracovat. Estebane! Drž hubu a radši makej! Sí, musíme pracovat společně a vytvořit lepší svět pro děti a vnuky našich potomků. V srdcích neseme vizi nové... Španěl Esteban, ten byl jako žíža. Ten tu svoji pusu používal jenom na žvanění. Rozumíš mi? Pojď taky bojovat proti Frankovi! Alane, kde jsi? Co chceš? Musíš zaujmout postoj vůči světu. Musíš si na to odpovědět, slyšíš mě? Líbí se mi, když to pořádně bouchá. Něco udělat, musíme se sjednotit a postupovat. Když začala občanská válka ve Španělsku, chtěl, abych tam odjel s ním a rozdrtil někoho jménem Franco. Říkal jsem si, proč ne, vždyť ve válce se dá přece ledacos vyhodit do vzduchu. Ať je boj za spravedlnost a svobodu, kam jedete? Pojedete se mnou, pojďme všichni a podpoříme brigády. Duruty říká, že revoluce je kouček před námi a... Hitler je dobrý člověk. Musíme ho zastavit, jinak se on nezastaví přeci spát. Dejte mi chvilku. Teď přece vůbec není čas na spaní. Musíme společně bojovat proti Frankovi. Raději padnout, než se vzdá. Raději padnout, než se vzdá. Ať je revoluce! Ať je revoluce! Když jsme tam dorazili, válka vlastně ještě ani nezačala. Smrt Frankovi! Dokud si Esteban nestoupil a nezařval. Zase došlo na matčina moudrá slova. Už nikdy nevyhodil žádný most do vzduchu, ale o to víc jsem jich potom vyhodil já. Pár let jsem jenom jedl, spal a vyhazoval věci do vzduchu. Byly to krásné časy. Ale už toho asi bylo příliš. Protože mě výbuchy přestaly bavit. Říkal jsem si, kašlu na to, budu dělat zase něco jiného. Když jako já prochodíte Španělsko křížem krážem, to si pak rádi někoho stopnete. Zastav! Proč stojí uprostřed cesty? Tak zastav přece! Zastavte! Ukázalo se, že je to generál Franco. Byl právě na projížďce. Zjevně ocenil, že jsem na něj zamával, protože mě pozval na tanec, na jídlo a na pár panáků. Bylo to ideální zakončení mého pobytu ve Španělsku. Alane, přítel, zachránil jsi mi život. Dám ti svoji oblíbenou pistoli. Já se ale leskne, jako nová. Dej na ní pozor. Děkuju. Hele, senore, a dá se z ní i střílet? Takhle se to tancuje. Žádnou paniku! To je můj přítel Alan. Řekni mi, co ti bude nejvíc chybět z naší nádherné země? Víno a můj přítel Esteban, který padl. Ať žije Esteban! Ať žije Esteban! Co to tu pípá? To bude asi telefon. Aha, tady je. Podíváme se. Přišla mu spousta SMSek. Teď? Vevnitř není signál. Od štěky kýbla... Štíky, kýbl, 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 mama.
Kýbl štíka. Asi je populární. No, moc asi ne. Kýbl píše, zavolej nebo seš mrtvý. Co to, sakra? Haló? Štiko, jsem právě teď na nádraží. Vůbec nikdo tady není. Jenom v pokladně sedí nějaký dost divný kryplík. Tak co mám teda dělat? Zeptal ses ho. A na co se ho mám ptát? Zeptej se, jestli někoho viděl. Tak jo, já se zeptám. Je tady Ronny Hood s manželkou. Pojďte dál. Příště si svoje návštěvy vyzvedávej sám. Jo, promiň. Nevěděl jsem, že už jsou tady. Zdravím. Já taky, posaďte se. Povídejte, co se včera stalo? Tak já pracuju na nádraží a o několik hodin dřív tam přišel... Jen mu řekni, co se stalo. Jen mu to pověz. To přece dělám. Ale moc ti to nejde. Tak jo, jeden chlap mě napadl dost brutálně a najednou... Zapomněl jsi na toho staříka. Říkal, že tam byl ten dědoušek. Ale no, nejdřív tam přišel starý pán, já jsem mu prodal lístek. Byl to ten stoletý stařík. Stařík si koupil od Ronnyho nejdřív lístek. A... Pak ten blbej motorkář zmlátil mého Ronnyho a donutil ho jet s ním někam do Biringe. Jo. Haló? Je někdo doma? Nevíš, kolik je hodin? Jo. Je už skoro 11. To je dobře. Za chvíli si dám pauzu na oběd. Dobrý den. Dobrý. Naschle. Tohle mohlo bolet. Má to svoje výhody, bejt mrtvej. Tak jedem. Všechno vytáhneme? Všechno ven! A co teď? No nic, dozadu. Sakra. Dobrý. Jede do Džibuty. Podívá se po světě. Podívej se. Vesty mají tu výhodu, že se nikdo moc nemaže s velikostí. Jdeme. Tak. Házíš jak ženská. Co? Hele, pomoz mi táhnout ten kufr. Jsme na to přece dva. No jasně. Ať si nestrháš záda. No právě, tohle mi jde. Jo, vezmi si to. Díky. Haló, vy tam. Hej. Hej vy, můžete počkat? Jsem od policie. Hledám tu stoletého staříka, který se ztratil z domova důchodců. Neviděl jste tady v okolí nějakého starého člověka?
Jo, viděl jsem starýho dědu na Drezíně, jeli po kolejích s Jonsonem. Myslíte toho s Juliem Jonsonem? Přesně tak, a potom s nima byl jeden plešatej v motorkářské vestě. Ten měl tmavé sluneční brýle, teď se to mezi mladýma hodně nosí. Ani nepozdravil. A kde jste je viděl? No tam, u fotbalového hřiště v Akersty Kebriku. A jak je to asi tak dlouho? Myslím, asi tak půl hodinky. A jste si tím jistý? Nejsem. Ne. Naschle. Podívej. Tamhle. Dobrý den. Měl byste místo pro dva stopaře? Cože? Dobrý den. Dobrý, dobrý. No, jo, to by šlo. Budeme vám vděční. Není moc místa, víte. Já ten kufr můžu nechat i vepředu. Kam jedete? To je váš stánek? Ne, to ne, já si tam jen přivydělávám. Jinak studuju. Studujete? Asi ne střední školu. Ne, vyzkoušel jsem toho docela dost, studoval jsem spoustu různých oborů. Myslím, že je to dnes těžké se zaměstnáním, tak vůbec těžké. Jak jako? No, vlastně jsou různé jakože obory. Dovedu si představit, že... Že co? Dovedu si představit, že je to těžká volba. Je přece nejlepší nechat si všechny dveře otevřené, ne? To je jedno. Ne, jo. Nastupte si. Díky moc, jo. A kam jedete? No, a kam jedete vy? Jedu do obchodu nakoupit. Obchod? No, to zní dobře. Určitě, ale je to tam hodně opuštěné a... Opuštěná místa se podceňují. No, to možná jo. Mohl byste taky zmínit sponzora? To by bylo perfektní. Cože? Pojišťovna Skandin slaví 150 let a tomu staříkovi je 100. To by bylo vynikající. Jako policista byste o tom mohl zažertovat. Ne, to neudělám. Jsou staří, oba dva. Já jsem přece policista, pro boha. Co to po mně chcete? Bylo by to vynikající, pane. Děláte si legraci? Jsem přece státní zaměstnanec. Ne, nemůžu přece na téhle stanici dělat někomu reklamu. Známá skupina ze 70. The Police nám zahrála Vzkaz v láhvi. A my tu teď máme ve studiu policistu Aronsona. Pane Aronsone, prosím. Vlastně inspektora. Vítáme vás. Máte prý zprávu pro veřejnost. Bude taky v lahvi? To nebude. Ne? Řekněte nám něco víc. Jedná se nám o muže, který se jmenuje Alan Carlson a který na své sté narozeniny zmizel z domova důchodců v Malm Kepingu. 100 let? No, tak to je teda něco. Hrajete si na schovávanou? Ne. Domníváme se, že ho z nádraží bohužel unesl motorkářský gang. Byl unesen? No, teda... Vypadá to, že si udělal rozloučku se Svobodou, poslední mejdan před svatbou Cher. Byli bychom veřejnosti vděční za jakékoliv typy. Tak děkujeme za návštěvu. Haló? Hele, sedím tu v autě. Nějaký policajt zrovna povídal v rádiu, že kurva někoho jako stoletýho dětka prej unesl nějaký podělaný gang motorkářů. Co to sakra meleš? Jak jako unesl? No, říkali to v tom rádiu, teď? To byl určitě šroub. To mě poser. Teď seš na tu ty mrtvej šroube. Chcete taky něco? Ne, díky. Stoletý stařec unesen motorkářským gangem?
tankujte, musíte zmáčknout. Musíte zmáčknout tu páku, jinak benzín neteče. Musíte zmáčknout tu páku na pumpě. Cože? Musíte zmáčknout tu páku na pumpě, jinak benzín neteče. Vy jste nikdy netankoval? Musí se zmáčknout ta páka na pumpě. On vás unesl? Co? Ne. Kdo jako? Julius. Ale ne, zmáčkněte tu páku, jinak nepoteče benzín. Tam píšou, že vás unesl nějaký motorkářský gang a Julius má na sobě motorkářskou vestu, takže vás unesl. Ne, ta vesta není jeho. Vzal ji tomu podivnému holohlavému mladíkovi. Mladíkovi? Ten už ji nepotřebuje, je mrtvej. Praštil jsem ho do hlavy palicí. Vy jste ho zabil? Ne, on zmrzl. On umřel. Ten jak holohlavej mladík přiběhl na nádraží a potil se, měl určitě průjem. Bylo mu špatně. Strčil mi ten kufr, je v něm 50 milionů. Cože? Chtěli jsme to... Jeď! Co je? Šlápni na to! On neví, jak se tankuje. Kašli na to a jeď! Co se děje? Jeď! Benny, šlápni na to! Jeď, Benny, no tak jeď! Ne, ta baba u kasy mě viděla. A viděla co? Ten pipiček mi náhodou přistál v mý kapse. Dáš si? Rád. Tak ty jsi šel... Dovnitř krás? Tak sakra! Co je? Co se to tu do prdele děje? Co? Omlouvám se. Jasně, že když prodáváš ve stánku, tak tě štve, když něco šlohnu. Ale přece se nenecháme chytit kvůli pitlíku bonbonu. Kašlu vám na nějaký blbý bonbony! Co jste sakra provedli? Co? Sakra. Už nikdy nebudu dělat pátrání v rádiu. Je to úplně na hovno. No, moc se to nepovedlo. Proč mám takové věci dělat zrovna já? Ozvali se z Akers Stickerbriku. Aha. Čokl vyčmuchal, že na drezíně byla mrtvola. Co? Mrtvola? Jo, jistě. No, Benny, co myslíš? Nevykašlej se na nákupy a nepojedeš místo toho s náma? Co? Nebo máš pondělí zkoušku? Co budete dělat s penězma? To je otázka. No co asi, přece si rozdělíme, ne? No my promluvíme si o tom později, ale teď jsme dost v průšvihu. Můžeš na to šlápnout? Jeď už, pro boha, prosím. Ale čí jsou ty peníze? Nejsou to naše peníze. Patří někomu jinému určitě. A tomu budou dozajista chybět. Jak jako čí? Co je vlastně čí? Všechno dřív nebo později změní majitele. Tu novou bouchačku, co jsem dostal od Franka, jsem totiž vyměnil za pracovní povolení v Americe. Hej, Alane! Víš, že schánějí lidi? Kdo je schání? Na ten projekt Manhattan. Na jaký projekt Manhattan? Jo, projekt Manhattan, Alane. Jo, měli bychom si tam zajít domluvit pohovor. Má tam někdo kladivo? Jo, no to zní docela zajímavě. Co na to říkáš? Můžeme spolu něco změnit? Jo, je to fakt dobrý projekt, zní to dobře. Je na čase s ním něco udělat. Je hořkej. Hořkej? Co to tu kurva meleš? Koktejl Manhattan. Na. Sakra, co to kurva? Upadlo vám kladivo, chlapi? Pije se to, koktejl Manhattan. Co to tu furt meleš? Je to jako líbat vlčákovi prdel, je to moc hořký. Je to bomba. Největší bomba na světě. Co? To je projekt na bombu? A v tu chvíli jsem zase dostal chuť na výbuchy. Musím říct, že to byl nádherný pocit. Nebude to fungovat. Zkoušeli jsme to minulý týden. Možná by pomohla trocha kafe, pane. Dáte si? Ano, díky. Děkuji. Vidím, že ani dneska žádná bomba. Pane Oppenheimere, musím říct, že jsem vlastně trochu zklamaný. Nic se tu neděje, žádný výbuchy, vůbec nic. Jmenujete se Alan, že? Alan. Alane, to není jenom bomba. Musíme řešit velmi složité věci.
Ne. Prostě musíte jenom pokračovat ve zkoušení. Máma říkala, nepřemýšlej tolik, ale dělej něco. Ale máma už vám asi neřekla, že než ta bomba vybuchne, musíme vyřešit zatraceně velký problém. A co je ten problém, a? Alane, dám vám na to minutu. Ano? Ano. My na ten výbuch potřebujeme mít asi tak dvakrát tolik plutonia, než máme teď. Tak na co čekáte? Nemůžeme jen tak zdvojnásobit množství, je to nestabilní a rozpadá se. To je věc fyziky. To vím, už o tom mluvíte celé týdny. Hele, dám vám na to minutu, ano? Dobře. Jen jsem trochu koumal. Když vezmete polovinu tady a polovinu tady a spojíte je obě až těsně před výbuchem... Jo, a to je právě ten problém. Jak tohle chcete udělat v uzavřené kovové bombě ve vzduchu? A to nemáte trochu dynamitu? Nebylo moc složitý odpálit tuhle bombu. Všichni si z toho nadělali do kalhot a Harry taky. Jo, viceprezident Harry S. Truman. Zvu vás na největší drink vašeho života. Děkuju. Poslední vždycky do trene. Udělal jste lidstvu moc velkou službu, příteli. Jasně. Posloucháš mě? Ani moc ne. Udělal... Ty jsi změnil svět. Myslíš? Svět bude díky tobě lepší. Bolí mě břicho. Říkám ti, poslouchej mě. Jo, poslouchám. Díky tvýmu vynálezu už nikdy nebude válka. Díky tobě. Amerika a svět už nikdy nebudou muset válčit, protože všichni budou vědět jakou sílu. Jak si to představit? Pánové, omlouvám se za vyrušení. Co se děje? Pane Trumene. Tak co se děje? Máte telefon. Musíte to vzít. Musím to vzít. Nikdy nechoď do politiky. Halo? Pane? Každej nalitej Američan pořád mele jako parní mlejn a zastavit ho dá práci. Ale když volá prezidentská kancelář a když umře prezident... Pro boha. Dobře, hned jedu. No, a přesně to v ten den Roosevelt udělal. Tak jdeme. Hej, Harry, zapomněl jsi tu. Ten je pro viceprezidenty, nech si ho. Jo, Harry taky úplně neřešil, co komu patří. Vítejte doma. Pan Carlson? Alan. Vítejte zpět ve Švédsku. Děkuji. Ne, premiér Erlander by vás rád pozval na večeři. Jak jsem přistál, hned mě hnali na Nobel uvítací večeři do Grandu. To mi přišlo k duhu potom hnusu, co dávají v letadle. Dobře, mám už docela hlad. Tak rychle nasedněte. A voják řekl, skrčte se, dámy a pánové, protože znova nabíjí. Slyšel jsem od samotného Harryho Trumana, že jste byl v Americe opravdu velice úspěšný, Alane, je to tak? No jo, zvládli jsme toho docela dost. Vyprávějte, jsem hrozně zvědavý. No, vypili jsme spoustu tekily a... Poté tequila. Ne, myslel jsem na to, co se stalo předtím. Ne, my jsme tam pili tequilu, jenom tequilu. Harry chtěl pít bourbona, to je sravárna. Ne, já myslel pracovně, když jste dělal na projektu. Aha, když jsem pracoval na projektu Manhattan. No, tam se tequila pít nesměla, to by nám stouplo do hlavy a pak by to bylo... Já omlouvám se, pánové, musím odejít. Vláda volá, tedy vlastně moje žena. Tak dost. Účety na mě, detaily řekněte inženýru Eklundovi, prosím. Ano. Naschledanou. Premiér mě požádal, abych... Vrátí se ještě? Ne. Ne, tak si vezmu tohle maso. Byla by ho škoda. Moc pěkný kus. Premiér mě požádal,
abych zjistil, jestli by pro vás nebylo místo v našem nově založeném ústavu pro výzkum jádra. Oho, děkuji. Takže začneme vaším vzděláním. To není žádná sláva. 3 roky. 3 roky akademických studií? Ne, skončil jsem v 9 letech. V 9? Přesně tak, v 9. Nebo vlastně v 10. V 10. Ne, počkat. V tom roce mi pak bylo 10, takže jsem školu skončil v 9. Tady je panáček, co chce dovnitř. Tak ho tam s ním. Na zdraví, pane. Ten inženýr zmizel dřív, než by se slepice vykadila. Ale nebyl tehdy v Grandu sám, kdo rozhazoval sítě, abych tak řekl. Dobrý večer, pane Carlsone. Jmenuji se Popov, Jurij Popov. Jsem fyzik, jsme kolegové. Mohli bychom se projít. Spolu potřebujeme trochu čerstvého vzduchu. Cože, na procházku? Hej, Popové! Už jdu. Tak pojď. Hej, slečinko, tady máme nějakou dobrotu. Grandstands. Ne, vezmu si tuhle. Ty to zaplatíš. Dobře. On vám to zacáluje. Kolik? Jen 50. 50? Ano, tady. 50. Děkuji. Díky. Pane Otapiše. Pojď. Teď začíná řád. Cítím se fakt dobře. Ne, kde pak. Chceme využít vašich zkušeností a znalostí. Vážně, a jakých? Může se vám to vyplatit. Ale proč? Povím vám, že soudruh Stalin je velmi milý člověk. Já jenom rád vyhazuju věci do vzduchu. Tá, to já taky. To, ty taky? Jo. Dejte mi kus dynamitu a vyhodím do vzduchu cokoliv. Zakracuje to? To mě to může. Co to tady dělá? Vždyť to tu hlídají. Začíná nám docházet benzín. Odboč tamhle. Jo, jeď tam. Tak dobře. Tam. Sjetorp, to zní hezky. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý. Myslíte, že by si tu dal na dnešek pronajmout pokoj? Tohle není žádný podělaný hotel, tady bydlím já. Dobře vám to zaplatíme. Peníze máme, nebojte se. Aha, to jste jakože na útěku? Chápu, že to vypadá divně, ale trochu jsme zabloudili. Aha. A nenašli... Ještě jeden dědek. Trochu jsme zabloudili a byli bychom moc vděční, kdyby to šlo. Těší mě, Gunilla. Rád vás poznávám. Tak to se teprve uvidí. No, tak já vás někam šoupnu. Můžete spát ve stodole, ale nesmíte mi to tam pochcat. Co to bylo? To je Soňa. Co to tady máme? Ty jsi krasavic. Jeden. To je pěkné. Je jí tak 40 let. Soně? Aha. Tak to nemám ani tušení. Proč si to myslíš? Jsem skoro zoolog, takže proto. Skoro? Jak seš skoro něco? No, když člověk skoro, víš, dokončí studium. A kde jsi k ní vůbec přišla? V jednom cirkusu. Aha, takže umí různý triky? Jak já to mám sakra vědět? Cirkus to je jenom týrání zvířat. No, to souhlasím. Vážně? Taky nesnáším cirkus.
To bylo jediné, co můj bejvalej udělal správně. Pochopil, že je mi jí líto. Tak to vzal do vlastních rukou. To jí ukradl? Slon se snad o sebe postará sám. To jo. Alane! Co? Hele, takhle to nemůžeš dělat. No, ale... Nech toho už! Špatně to hořelo. Musí to chutnat jako z grilu. Co je tohle? Francouzský bramborový salát. Jo, to vidím, ale ta zelená břečka. Vypadá dobře? To je guacamole. Jseš taky skoro kuchař? Výživový poradce. Ne, to si ze mě děláš srandu. Bohužel jsem spoustu jen skoro. Skoro veterinář, skoro ekonom, skoro magistr farmacie, skoro personalista. Sakra, to seš určitě skoro svobodnej. Skoro si neměl čas na žádnou ženskou. To ne. A nebo teda, jo, jsem svobodný, jsem volný, nebo jsi ze mě střílela? Ne, ale ty si určitě děláš legraci. Ne, za posledních 18 let jsem na vysokých školách složil zkoušky za 920 kreditů. No, to snad ne. Nepovedlo se mi zkrotit svoji touhu po vzdělání, rozumíš? Musíš konečně přestat lhát sám sobě, jinak to půjde všechno do háje a nic z toho nebudeš mít. No, dalo by se to takhle psychologicky analyzovat, asi jo. Co tu do prdele děláš? Ahoj. Co tady děláš? No, chtěl jsem si jen vzít pár věcí. Ty tady dávno už nic nemáš. Ale mám, chtěl jsem vzít si svoje misky. Jaký sakra misky? No, ty modrý, ty s těma malejma kytkama. Ricky, ty misky si mi dal přece k narozeninám, nebo si to už nepamatuješ? Chci ty svoje misky, prostě je chci. Naser si, Ricky. Vypadni tady, nemáš co dělat. Dobře se s ním šuka? Jo, je dobrý. Nejlepší. Je fakt hodně dobrý. To se vsadím. Šikovný prsty. A říká se milovat. Ricky, zdravím a gratuluju. Dík. Tak jo, měj se. Ne, musíš to otočit. Tak je to správně. Tak ne, to nevadí. Ještě kousek. Teď musíš... Ještě trochu couvni. To už půjde, jeď. Kousek. Když ještě trochu couvneš, jo, to je ono. Teda, tomu ale prochluzuje spojka. Gunilo! Gunilo! Nevím, kde dělám chybu. Prostě mě asi nějak podvědomně přitahujou tyhle idioti. Ty to možná víš, jsi přece skoro psycholog. Ale právě, že... Jenom skoro. Moc už mi toho vlastně nezbývalo. Chybí mi neuropsychologie, mám jen základní kurz. Ale těžko říct, kde je ten tvůj problém. Můžeš ku příkladu změnit vzorec svého chování. Ale Benny, člověk si přece nevybírá, do koho se zamiluje. Bohužel ne. Gunilo! Gunilo, ty a já. Haló? Bracho, jsi tam? Haló, Ricky. Bracho, nechala mě, našla si jinýho. Ricky, sakra, vyser se na tu pitomou ženskou. To není pitomá ženská, to je Gunilla!
Vezme ty prášky a už přestaň chlastat. Tohle vyřídíme zítra. Já už to nevydržím. Slyšíš? Tak slyšíš? S tím dětkem, já se na to... Co jsi říkal? Ticho, co jsi to řekl? Jakým stoletým dětkem? Viděl jsi toho dětka? Šuká toho blbýho stoletýho starýho dětka z televize! No, předevčírem jsem seděl sám v kuchyni a hrál si s krabičkou od sirek. No. Najednou se objeví tenhle chlápek. A teď sedím tady. Ne? To je sakra nádhera. No jo, jedno vede ke druhému. Ale jestli to druhé je lepší než to první, to člověk nikdy neví. Ale já vím, že ponorka, tanec a vodka vedou k tomu, že jednomu je špatně. Zatraceně špatně. Pojďte už. Promiňte, omlouvám se. Co jste říkal? Takže... Nejdřív jsme chtěli, aby nám pomohl Albert Einstein. Ano, v pořádku? Jo, jsem. Našli jsme pana Einsteina. KGB si ho vyzvedla v Ženevě. To je moje rozlučka se svobodou? Vzrušující. Tak si nasedněte. Rychle do auta. Já se nemám ženit. Ani nemám žádnou přítelkyni. Zjistili jsme, že je to Herbert Einstein. Albertův debilní bratr. Bombu? Herbert Einstein se bratrovi podobal jedině vzhledem. Soudruh Stalin byl velmi, řekněme, zklamaný. No, já to věřím. Takže, teď jste naše naděje vy, Alane. A čemu? Roboty, zavod, nový Sibir. Kto za to odpovědný? Já vás prosím. Polvady! Důraky! Mramorová ozvěna mi na kocovinu nepomáhá. Co prosím? Křičí. Mě bolí hlava, nemůže toho jo, nechat. Já chci, aby ty rozkázal mně vše, co ty znáš o jaderné bombě. Soudruh Stalin chce, abys mu řekl všechno o atomové bombě. A? Jo, takhle. Jistě, proč ne? Ale... Něco k pití byste neměli, prosím? Да, почему бы нет, но можно ли сначала выпить? Хорошо, выпьем по стаканчику. И тогда ты мне все расскажешь. Cože to říká? Něco s Kalašníkovem? Да, вам напит, а пак нам všechno řeknete. Jo, moje řeč, dobře. Teda, ty tak žvaníš, jseš blázen, mluvíš stejně jako Frank, ho. Pořád jen kecáte, je to otravný. Otravný. Stán, zkazal ještě! Ty znáš Franka? Jistě, jistě, já jsem mu zachránil jsem mu život. Этой маленькой вонючей поганой испанской крысы? Не, почекай, ты танцуешь надерне, выборне, десне мужне. Франко тен танцевал такле, яко няка женска. Он может сказать свои последние слова. Можешь жить последние слова. Пресне, послухайте, я мислим, же хлопы немай танцевать. Jenom ženský. Všichni nemůžou mít stejné názory, ale že gulag je pěkná díra, to tam většina lidí podepíše. Ale poznal jsem tam taky pár nových lidí. Většinou jen povrchně, ale spřátelil jsem se tam s Herbertem. Jasně, Herbert Einstein, jak říkám, jedno vede ke druhému. Idiot, balaži a vrať na kámen. Jo, co? Idiot. Работай, работай! Ahoj. Ahoj. A místní jídlo, teda krmení, mizérie. A po vodce nebylo ani stopy. Jedinou kapku jsem si tam nedal.
Rozhodl jsem se, že odtamtud zmizím. Plán byl dobrý. Herbert mohl chodit i mimo svůj rajon a nezastřelili ho, protože stráže už si na to zvykli, že se pořád někde ztrácí. Poslouchej, budeš dělat jako, že chceš do jídelny, ale půjdeš do prádelny. Tam ukradneš 2 uniformy. Mám jít do jídelny? Ne, budeš dělat jako, že jdeš do jídelny, ale půjdeš do prádelny. Stráže si budou myslet, že jdeš do jídelny. Tak mám jít do jídelny? Půjdeš do prádelny. Do prádelny? Jo. Proč bych tam měl chodit? Protože jídlo je přece v jídelně. Jídlo je v jídelně. Tohle snad vůbec není možný. Poslouchej, prostě dojdeš do prádelny. Omylem. S Emilem? Najíme se, než utečeme. Co? Ne. Ale půjdeme do jídelny. Herbert, poslouchej. Do jídelny chodíme každý den, ale ty nepůjdeš do jídelny, půjdeš do prádelny a ukradneš 2 uniformy. Rozumím. Dávaj, prochodí. To je ten pán. Ano, přesně tak. Ale jsme v jídelně. V jídelně. Dokázali jsme to. Dokázali. Po roce jsem to vzdal. Můj plán byl na Herberta příliš složitý. No, Herbert, víš co, zapomeň na to. Oh, šajze. Co s tím je? Kde to je? Herberte, zkus trochu spát, prosím. Co to tam hledáš? Ten čudlík. Jaký čudlík? K čemu? Čudlík k tomuhle. To je přece granát. Kdy jsi ho našel? No, asi tak před rokem. Macem, kde jsi ho našel? Přece v prádelně. Ty jsi byl v prádelně? Jo, došel jsem tam omylem. Musíš ho zahodit. Zahodit, daleko. Hej, co tady děláš? Stoj! Prostě, u nás je problém, u nás granáta, z dronu tady čekuj. Granáta! Granáta! A je pryč, škoda. Granáta! Teda můžu říct, že rakety jsou jako kocouří pindjoury v březnu. Zajedou do všech děr i štěrby. Myslím, že můžeme jít. Do prádelny? Ne, koukej, můžeme jít tady tímhle. Agon rozprostranil se na vojenskou bázu. Když se tatíček Stalin dozvěděl, že celý tábor a i jeho slavná tichomorská flotila lehly popelem, natáhl bačkory. Hoďte toho idiota pod sprchu a donuďte ho, ať mluví! Vezmi toho blbce do koupelny, vysprchuj ho, ať mluví! Robr se do prdele! Aha! Kde bydlí? Mluv sakra! Kde bydlí ta Megera? Ves je torpu, baráku Hezkýho jezera! Slyšel, Štiko? Tak na to, kurva, dupní kýble! Jeď tam! Zesilovač nefunguje. Ano, ale je to pořád v záruce, takže... Ano, přivezu to. Děkuju, naschle. Přemýšlel jsem o těch psech na vyhledávání mrtvol. Je to jistý, že označí mrtvolu? Je přece na vyhledávání mrtvol. To jo, ale... Já nevím, ale říkám si, že Alanovi je přece už 100 let. No a co jako? Co jako? Staří lidé jsou přece cítit jinak. Tak jako nasládle, trochu jako mrtvola. Zapomeň. Podívej. Per Gunnar Štika, Gerdino a Hans Kiebel Claesson. Teď mám práci s tím 100letým staříkem. Jsou z motorkářského gengu, Never Again. Ty jsi nečetl spis? Ale jo, četl.
vlky. Tak je to správně. To mě poser. Dám si trochu dobré zeleninky. Našel jsem tenhle mobil v kuchyni, to je váš? Ne, není můj. Není ani Gunily a je vypnutý. Tak ho zapni a koukni se, kdo volal. Jen tak můžeš zjistit, čí to je. To jo, ale smí se to vůbec? Klidně. Taky jo. Volal někdo jménem Olek. Zase Olek. Olek to je rusky. Tak mladý Popov volal? To je váš mobil, ale ne? Ano, ten je můj. No? Štíko, mám toho stoletýho dětka. Dobrý, máš i ten kufr. Ne, je tady spousta lidí, nevím, co mám dělat. Najdi co nejrychlejc ten kufr. Okej. Jak jako okej? Je snad nějaký problém? Ne, jenom myslím na toho dětka. Co s ním mám udělat? Udělej to jako vždy. Vždycky, ty pako, vyhrožuj. Dobře, vyhrožovat. Vy tady? Kdo se pohne, tomu ustřelím palici. Kufr! Kde je ten kufr? Kufr, tak ten je v kuchyni. Hej, ty buzno, dělej, přines ten kufr. Myslíte mě? Řekl jsem buzno, dělej, nebo zastřelím toho dětka. A ty tam buď v klidu. Přivez ho ke mně. Stop, zastav se. Padej od toho kufru. Couvej. Haló? Co ti to kurva tak trvá? Našel jsi ten kufr. Mám ho, už ho držím v rukách. Paráda. Super, prachy máš. Podívám. Vy budete v klidu. Dobře. Tak jo, buzno, ani se nehni, jasný? Nehýbat se. Je to šunt, je to jenom z plastu. Drž hubu, ty scvrklino. Kurva, to je peněz. Sakra. Dobrý. Vezmi ten pitomej kufr a mazej hned zpátky. Vypadni ty hajsle jeden. Stůj, krávo, budu střílet. Já budu střílet, já tady bydlím. Zabiju tě. Jen to zkus. Kýble, co to děláš? Co to provádíš? Vypadni, nebo ti ustřelím tu hnusnou palici. Co to je? Kýble? Karakas, zvedni se! Krucinál, vstávej! Hej, co křičíš? Kde jsi zase byla? Pro melouny už nám došli. Ten stoletej dědek zastřelil Kýbla a ty si jdeš pro melouny, kurva! To kecáš. Vypadám, že kecám. Nedělám si srandu, půlka našeho gengu a k tomu ještě 50 melounů je totálně v prdeli a ty jdeš pro ovoce. Melouny nejsou ovoce, ale zelenina. Na to ti seru, sakra, jak si třídíš saláty. Nikdy mi, kurva, neodporuj. Nespochybňuj moji autoritu. Rozumíš? To nebudu. Kam zase jdeš? Zůstaň tady. Kam, kurva, jdeš? Nikam nepůjdeš. Zůstaň tady, ty svině! Kruci! Já se na to můžu vysrat! Už si vyndal všechny kulky? Poslední projel skrz, aspoň myslím, teda měl jsem něco udělat. Ne. Měl jsi mi říct o těch ukradených penězích, Benny, to jsi měl udělat. Teď jsem v průseru s váma, pěkným průseru. To ale nejsou moje peníze, já ani nevím, jestli do toho jdu. To teda půjdeš, to si piš. Já taky? Taky ti něco kápne, Gunilo. Jak něco kápne? Já jsem v průseru stejně jako vy. Beru nejmín čtvrtinu. Hele, svítí sluníčko, nepůjdete se koupat? Ne. Julie, ty se nechceš ne, točit. Tak to ani náhodou. Sonja se půjde koupat. Ne, ona taky nejde. Co s ním provedem? Podpálíme to auto, ne? Nechte ho ležet. Někdo s ním musí něco udělat a to budu já, protože jenom já jedinej jsem tady zodpovědnej. Zodpovědnej? Kvůli tvýmu smyslu pro zodpovědnost se tu všichni cítíme sakra bezpečně. Jo?
to ty jsi tady mávala brokovnicí. Chtěl nám všem ustřelit palice, neviděl jsi? Nechtěli byste si pospíšit, ať už můžeme jet odsud. Já se jdu vykoupat, kdyby něco, tak zavolejte. A kde vás potom máme vyzvednout? To já teď ještě přece vůbec nevím. Dobře, dobře. Jezdí tady s mrtvolou, ani nevím, kdo to je. Jo, dobře. Ne, jeden nikdy neví. To nevíme nikdy. Někdo je na pohled takovej a pak se ukáže, že je onakej. V Paříži na jaře 1968 jsem šel na jednu oslavu s Herbertem a jeho pěknou ženuškou. Pořádal to tehdy ministr zahraničí Francie. Moc mě těší, dobrý večer, vítejte. To je můj manžel Herbert. Velmi mě těší. A to je jeho přítel Alan Carlson. Vítejte. Ne, Jean-Claude, teď ne. Pokud bude třeba, tak se ještě... Což to ty? Zkoušíš se schovat? Co ty tu děláš? Izvinite mi, už je kde ta vstričalis? Vy se znáte? No tohle... Ne, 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 s nikým si mě pletete. Jean-Claude Pistou, můj tlumočník na ambasádě. No, ne, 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 to je Vladimír Karpov. A pozor, umí chlastat. Měli jsme velikou párty se Stalinem. Mám se vypilo vodky, to vám teda řeknu. Kdo jste? Pane ministře, víte přece dobře, kdo jsem. Kdo jste? Že jsem... Vladimír si několik let pěkně hrál na maškarní, schovaný přímo u pana ministra. Tak teď si s ním Francouzi chtěli promluvit. Přede všechna jména! A Ryan Hutton z francouzské pobočky CIA, ten byl taky docela zvědavý. Takže odkud znáte toho Vladimíra? Seznámil nás pan Popov. Ten nás seznámil. Popov? Jurij Popov, ten fyzik? Jo, byli jsme na party spolu se Stalinem a Kirovem a chlápkem od KGB, Alexandrem. Tancovali jsme, znáte to, kozáčka. Já myslím, že muži by neměli tancovat. Ale když se pořádně opiju, tak si můžu trošku skočit. Třeba dupáka, anebo polku. Polka je dobrá, rejdovák je taky dobrý, to pěkně sviští, rychle. Fotografujete, Alane. Znáte spoustu lidí a jste společenský. To ano. A chcete nám pomoct? No, jistě, jste v průšvihu? Scháním pana Popova. Ten sedí tam. Spasím. Jako dědek? Začal jsi to držet jako dědek? No to snadno ne. Co tady děláš? Kamaráde, jak je to dlouho? Můžu? Amerikanka v bojbuc. To je můj syn Oleg. Aha, tvůj kluk? Stejší amerikanský. Olegu, no tak. No, jsou pěkné. Možno mě jich? Pozorost. Oleg, pěrstan tě skažu. Možná tě jemu oddám svoji? Što já skazal, Oleg? Vem si tohle. Ten je taky z Ameriky. Nemusíš, to vážně nemusíš. No, Olegu, no što? Što nada skazat? Spasiba. No, to nic není. Užij ho ve zdraví. No, drahý příteli, řekni mi, co děláš v Moskvě? Víš, CIA má problém, tak mě poprosili o pomoc. Myslel jsem, že ty bys mohl... Co to sakra? Umyj tvoje ruky. Já už mohl. Tak daj ještě jeden raz. Ach, ne. Příteli, opravdu bych ti rád pomohl, ale nemůžu. Mám teď rodinu. Proč ne? Když ukradnu tajné informace, zabijou mě i celou rodinu. Tak si běž promluvit s těma vašima lidma z Kremlu. KGB má určitě něco, čeho by se chtěla, znáš to, zbavit. Co přesně máš na mysli? Ryan Hutton, takže vy se setkáváte se CIA v Paříži? Ano, ano. A můžete z nich dostat nějaké zajímavé informace? No, to bych asi mohl.
Hutton měl radost těch drobností od Rusů. Kolik peněz za to chce? Ale on nechce peníze, jenom... Víte co, dejte mu taky nějaké informace. Kontrarozvědka. No to by šlo, Alane. Najednou jsem byl dvojitý agent. To, prosím, vrchni. Teda nevím, jaký agent. Ale v tašce vlastně nikdy nebylo nic tajného. Rusáci a Amíci do ní rovnou vysypávali odpadky z koše. Byl to ale napínavý život. Občas bohužel taky přitom někdo zařval. No, tak to ve studený válce prostě chodí. Děkuju. Centrum majore. Někdo je na pohled takovej a pak se ukáže, že je onakej. Nový americký prezident Ronald Reagan vypadal docela jako mazanej syčák. A to taky byl, takže to možná neplatí vždycky. Tím knoflíkem zapnete i vypnete nahrávání, jenom to alternuje. Alternuje? Co je to? Mluvte normálně. Máte pravdu, Alane, taky se nevyznám v těchto hračičkách. Co pak nemůžou vzít normální magnetofon jako každý druhý? Pane prezidente. Ano? Měl byste čas? Zapnout a... Pane prezidente, pokud a se té zdi zbavíme, budou mít ty růže víc slunce. Ty pořád jenom žvaníš o té zdi. Ta zeď zůstane. Dobře, pane. Dobře. Rozumíš mi, ty kraténe? Ty pořád jenom žvaníš o té zdi. Ta zeď zůstane. Dobře, pane. Rozumíš mi, ty kreténe? Nechci mít ve svý zahrádce hnusný cizáky. Jsem sakra prezident. Naposledy. Ta zeď se bourat nebude. Ta zápis potvrzuje to, o čem já už podezřeval. On v úžase od mysli, že my rozrušíme tu stěnu. On pochopí, jestli my uděláme to, то русский народ повалит в мир и займет его без оружия. А настал ten okamžik. Pověsil jsem špionskou tašku na hřebík, když přítel Popov natáhl bačkory. A symbol toho? Ale jeho kluk se občas stavil. Bourat takhle velkou zeď jenom kladivem a majzlíkem, to je hamba. Tak, na tátu. Na tátu. Socialistické státy jsou opět svobodné. Nechápu to, ťukají tu a mají přitom kanóny v celém východním bloku. Co je? Haló? To už ani nebereš telefon, když je ti těch 100 let, staříku. To je Oleg? Od toho máš přece mobil, abys ho měl pořád u sebe, ne? Hele. No jo, promiň. Všechno nejlepší. Poslyš, co teď děláš? Chystám se dát si odpolední koupel. Koupel? Ty jsi pořád ještě frajer. A už jste to pořádně oslavili. Co budeš dělat večer? Večer asi budeme na útěku, když na nás teďka přišli. Na útěku? No jo, je tady pár mrtvých. Tak budeme pravděpodobně na útěku. Pospěš si, Benny, sakra! Musíme odsud co nejrychleji zmizet. Musíme si zbalit oblečení a jídlo. Už volal Julius. Ne, ještě ne.
Našel jsi něco? Cože? No, k tomu Staříkovi. Aha, ne. Byli jsme prověřovat ten gang a Kýbl Klesson má tady za rohem bratra. Aha. Jmenuje se Ricky. Prej viděl toho tvýho Staříka ve Světorpu. Aha. Prověř to. Jistě. Chci mít svůj kufr tady na Bali zítra ráno. Jo, jasně, budeš ho mít, jedu do Světorpu. Jedu tam sám, rozumíš? Žádný posily. Ušmykl jsem ten náramek, je pryč. Ticho, zmlkni. Jo. Zapiš si za svý pitomý uši, rozumíš? Bali. Jinak z tebe bude žrádlo. Jasný. Budu servírovat tvý hnusný upečený maso na tvým vlastním pohřbu. Aha, jídlo, já to nechápu, proč jídlo? Ne, ty budeš to hnusný jídlo. Já jsem jídlo. Ty budeš jídlo, protože tě zabijem. Uvaříme a naservírujem čoklu. Ty hovado jedno zasraný! Ne, to není na tebe, vlítl mi tam autobus. Pro Krista, to neumíš ani řídit pitomý autobus. Hele, zavolám zpátky. On je Rus, ten váš Olek? Jo, je to Rus a jezdí úplně po celém světě. Máte doporučení? Jak doporučení? Je to syn Popova, znám ho dlouho. Snad stačí, že nám chce pomoct. Nebo máš snad nějakýho doktoranda, co napsal práci na téma pronásledování kurva nebezpečným motorkářským gangem pro neoborové studenty? Ne, to nemám. Blbá úzká silnice. Zkusím to! Zráči! Blbec, jak to jezdí. Co to tam dělá? Brzdě! Kurva práce, zapravím! Se práší za kočárem. Moc hezky letěl. Bude to všechno? Ještě benzín. Do kanistru. Máte kanistr? Ne. Aha. A zapalovač? I jo. Tenhle? Třeba. Budeme totiž trochu grilovat. Maso. Jsem blázen do grilování. Teď je na to doba. I jo. Jo, to je, souhlasím. Co to jako je? Sakra! Do psí díry, ale už! No, asi dlouho nevydrží. Škoda, vypadal tak odhodlaně. A sakra! Žije vůbec? Žije, ale docela silně krvácí na hlavě. Haló? Zase podívejme. Sakra, pojď rychle dovnitř. To jsou dneska lidi. Co se ti vlastně stalo? Ukradnou auto za bílýho dne. Aha. Měli by je zabásnout. To by je museli napřed vidět. Teď se bude divit, až otevře kufr, co? Nemáme tu obvazy nebo nějaké škrtidlo. Tak použij záceli, co jsou na okne. Já potřebuju něco čistýho. Co? Kdo to je? To je... Přejeli jsme ho. Ale kdo to je? Leží a krvácí. Můžete mi říct, kdo to je? Kopni do horního šuplete, Benny. Střílel po nás, to mi stačí. Střílel? Jo, a až se vzbudí, tak mu dáme ten zasranej kufr. A přijít o 50 milionů? To je hezký.
Jseš blbal, nebo co? Střílel po nás, nestojí to za to. Dáme mu ho, ať už je pokoj. Ale ne, chtějí mu dát naše peníze. Ale hovno, to nejsou naše peníze. Aha. A teď mám jít kam? Já nevím. Koukneme se. Nemůžeš zavolat tomu Olegovi, Alane. Našel jsem tady krev a v ruce držím jednu prázdnou nábojnici. A, ano, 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 ano. Vystřelenou. Cože? To si pište, že je třeba poslat sem techniky. Už se probouzí. Konečně. Tady máš ten svůj blbej kufr a už nás konečně nechej na pokoji. Cože? Tady máš ten svůj kufr, co jsi scháněl. Takže my nezavoláme policii, když vypadneš a necháš nás na pokoji. Můj kufr. Jel jste za náma a předjel nás a pak jste ne, na nás stíval. Myslím, že bychom si, my tři, měli trochu promluvit. Moment, příteli. Ano? Je to nejspíš memoria damnum. Ztráta paměti. Sakra. Toho máme v domově důchodců spoustu. A taky proležení. Jak dlouho taková promemoria trvá? Memoria damnum. Může to být několik hodin, nebo dní. Už. Nebo dokonce života, když má smůlu. Tak ho tu někde položíme a kufr vedle něj. No to ne. Já přece nedám 50 milionů někomu, kdo ani neví, že jsou jeho. To nikdy neudělám. Ano, halo? Vyser se na nějaký halo! Co to tam vlastně děláš, Štěcho? Vy víte, kdo já jsem? Jestli vím, kdo seš, to teda jo! Víš, kdo jsem já? Ne. A kdo jste? Nedělej si ze mě prdel! Jestli mě nasereš, kreténe, tak si tě podám! Ze zhora, ze spoda, zprava, zleva a přímo do prdele! Myslíš, že seš v bezpečí, když já nesmím do Evropy? Halo, tady Alan. Kdo? Tady Alan Carlson. Alan Carlson? Alan Carlson z Malmkepingu. Poslouchej. Ty a tvý zasraný kámoši jste mrtví, rozumíš? No, jestli mě chcete zabít, musíte si pospíšit, protože mě je 100 let. Chceš mrtvola, rozumíš? Kurva. Mrtvol? Říkal, že jsem mrtvol. Kdo to byl? To mi neřekl, ale vyhrožoval, že pobije všechny napravo i nalevo. Zabije? Nás? Ne. Já je všechny prostě oddělám. Teď si sakra pile z vody. Joe taky, Joe! Zvedej se, kurva! Zjisti, kdo je ten vtipálek Alan Carlson. Jděte na net a proklepněte ho. Jo, jo, to já vím. A já vím, že na orientační běžce se dá vždycky spolehnout, ale... Ale slyšíš snad, že je to úplná blbost. Je to kravina, dědek na slonovi v lese. Teď vyhodíme toho kreténa do lesa a ten zasraný kufr poletí s ním. Se, Gunilo. Zbalte ty krámy. Já chci hned pryč. Klid, Benny má pravdu. Klid, Gunilo. Nejdřív si chtěla, aby jsme si spravedlivě rozdělili ty cizí peníze. A teď si najednou nesouhlasí. Co říkáš ty, Benny? Chceš tady chcípnout? Protože tady chcípneš. Ne, já chci ještě dál žít. Je to sakra za debilní otázku. Co ti má asi tak odpovědět? Halo. Ahoj, Alane, tady Oleg. Olegu. Poslouchej, Alane, my už si budeme přistávat. Řekni mi, kam poletíme potom? Jo. Potřebujeme povolení k přistání, slyšíš mě? Jo, no to... Jo, jo. Jo, počkej chvilku, Olegu. Štěcho. No? Kam poletíme? Můžeme prostě kamkoliv. Já nevím. Ty nevíš. Řekni jenom to první, co tě napadne. Bali. Bali? Tak dobře. To někde je. To je přece ostrov. Halo, tak Bali. Zahal do úštěrku? Cože? Promiň, ale myslím, že to zní trochu divně, to promiň. Můžu ti ale říct svůj názor? Jo, jo, beru to. Jo, jo, jedu tam, jo, jo.
Haló? Měl jsi pravdu. Ty vedlejší stopy se staříkem nijak nesouvisely. Ale proč? Andren vyhlásil mezinárodní pátrání a našel Šrouba a Kýbla. Šroub je v Džibuti. Džibuti? Co to je? Taková malá země ve východní Africe. A jak se tam mohl dostat, sakra? Nemám tušení. Aspoň DNA, aby potvrdili, že je to on? Ještě ne. Ten atentátník nadělal ze všech na tržišti fašírku. No jo. A co se teda stalo s Kýblem, co? Našli ho v ryze, rozmačkanýho na kaši v lisu na auta. Moje teorie byla, že ho zastřelili v Sietorpu. Našli tam přece krev. Ne, to byla jen sloní krev. Sloní krev? Kýbl neměl žádné střelné poranění. Jenom byl rozmačkaný. Podle techniků byla v Sietorpu jenom sloní krev. Ale co ten Štika? Ten se vypařil kam? Ne, toho nespojuje se staříkem vůbec nic. Vyhlášení pátrání už není náš problém. Takže my nemáme na nikoho nic? Ne. Žádný trestný čin. Tohle to snad není možný. Právě mám před sebou toho staříka a toho slona. Sakra, no tak. Zeptej se, jestli nechce do domova důchodců. Ani náhodou. To ne. Co? Tak můžeš ten případ už pustit z hlavy. Tak jo, pouštím ho. Pouštím ho. Přesto musím říct, že si udělal spoustu dobrý práce. Uvidíme se v pondělí. Tak v pondělí. Tak v pondělí. Fajn. Dobře. Ahoj. Ahoj. Musí pevně. Nebude mi tam vůbec proudit krev. Tak si to udělej sám. Ne, chci, abys to udělal ty skoro, doktore, i když ti to vůbec nejde. Dělej. Zkus to znovu. Haló? Aha, ty ještě žiješ? A kde kurva seš? Na Bali. Bali? Tak ty si ze mě ještě budeš dělat prdel?
No? Jak prdel? Haló? To je přece Alan Carlson. A kdo mi vlastně volá? To je on, jede vedle v autě. Paci, koukni se doleva. Koukni, to je Alan Carlson s mým kufrem. V autě vedle nás. Nevím, co člověka táhne k moři. Snad je to pocit svobody. Udělej něco! Vytlač ho! Dělej! To byla rána. Nádherný ostrov, že jo? Haló? Jste tam ještě? No, to je co? Jo, to je. To už jsi chytil malárii, nebo co? Co? Jseš bílej jako papír. Ale jsem trochu zmatený, já vlastně nevím. Ale no tak, vždyť tě chce, ne? Já vím, ale už to začíná být asi dost vážný. Musím se asi rozhodnout. Dojdu nám ještě pro pití. Všem není dopřáno. Jak to myslíš? Myslím, mít to jako vy. Někomu je dopřáno. Tak už jdi za ní a řekni to. Že není všem dopřáno? Ale ne, ty všechno zmotáš. Jdi za ní. Tak jo, já chápu. Co myslíš? Spíš jsem myslel na to, že... Ahoj. Ha? No, víš, trochu jsem přemýšlel a chtěl jsem ti říct, no víš, ono je to možná trochu složitější. Jo, není všem dopřáno, jak jsem říkal. Jo. Člověk nikdy neví. Zítra je taky den. Co jsi mu to sakra řekl, Alane? Proč na tebe křičí, co? Já nevím. Spousta lidí na mě v životě křičela. Od přednostů stanice po diktátory. První, kdo nade mnou ječel, byla moje matka. Teda nepamatuju si, jak křičela, ale určitě křičela. Já jsem asi taky křičel. To novorozenci dělají, když poprvé vylezou na svět. V českém znění. Petr Pospíchal, Pavel Šrom, Zdeněk Mahdal, Svatopluk Šuler, Klára Sochorová, Ivo Novák, Ladislav Županič, Antonín Navrátil, Bohdan Tůma, Milan Slepička, Oto Rošecký, Marek Libert, Vladimír Kudla, Jakub Sajc, Dana Sislová, Jana Zenáhlíková, Libor Terš, Kristýna Valová, Hana Talpová, Olga Želenská, Šárka Vondrová, Jiří Fidler a další. České znění připravili překlad a dialogy Ivan Kotmel, zvuk Jiří Goetz, produkce Miroslav Vytvar, vedoucí výrobního štábu Zdeněk Mahdal, režie Jiří Balcárek. České znění ve studiu ProTime vyrobila tvůrčí skupina Josefa Petráska. Thank you.